Pracučíves Romany! Romana Jílo! Dámy a pánové, hezký dobrý večer. Tato skupina, což překladu do češtiny, znamená romské srdce, vás přivítá jako první na dnešním slavnostním finálovém večeru. Dovolte mi, aby vás co nejsrdečněji přivítal tady ve velkém sále Domu kultury v Hodoníně, kde za malý okamžik bude slavnostně a oficiálně zahájen 22. ročník mezinárodní soutěže Královen krásy Miss Roma 2024. Vám všem hezký dobrý večer. Přátelé, já vás vítám jménem svým a jménem také Romia.cz. Duchovním otcem tohoto spolku je pan Mirek Malých, který si zaslouží obdiv, poděkování a potlesk. Děkuji díky tobě. Jsem tady pozdrav. Vesnice stojí skromně v zákulisí a dělá tak, jakože nic. Přátelé, já jsem se optal, po kolikáté tady jsem. Já si myslím pak po sedmé, že jo, Mirko? A tak v klidu řek po sedmnácté. Přátelé, ono to letí. Ano, je to tak. Za malý okamžik bude slavnostně zahájen 22. ročník a já jsem moc rád, že po těch 17 letech, kdy s panem Jiřím Jandou a s Mirkem Malíkem jsme se domluvili na tom, že už mám nějaké zkušenosti v soutěžích Královen krásy, my z České republiky, že bych mohl zkusit soutěž mezinárodní. A je to tak. Díky tomu jsem se dostal sem až na československou Miss Roma 2024. Vítejte, dámy a pánové. Dovolte, abych představil ty, kteří převzali záštitu. Organizátory je nejenom spolek Romia.cz, ale také spoluorganizátorem je Dům kultury Hodoní. Děkujeme. Záštitu převzali, dámy a pánové, hejtman Jihomoravského kraje, pan Jan Grolich. Děkujeme moc a tleskáme na dálku. Záštitu převzala rovněž senátorka parlamentu České republiky, pan inženýrka Eva Reichmanová. Zaslouží si poděkování a potlesk. A já bych ji poprosil, aby na chviličku přišla a přijala pozvání sem k nám. A slavnostně a oficiálně letošní 22. ročník československé Miss Roma 2024 opět po roce zahájila, je to tradiční návštěva, my jsme tomu moc rádi. Paní senátorko, vítejte, hezký dobrý večer v Hodoníně. Hezký dobrý večer u mě v senátním obvodu, pane Čenský. Dámy a pánové, milá poroto, vzácní hosté, dovolte, abych já vás také přivítala na 22. ročníku tohoto mezinárodního utkání v kráse československé Miss Roma. Krása to bude ústřední téma dnešního večera. Já mám zamilovaný takový song, který zpívá Karel Gott s Lucií Bílou. Krásou jsem raněný stále, tou bezmeznou, věčnou jak Bůh. Krása má podob víc, než jen zdá se, a zázraky skryté jsou v ní. Dnes tady bude ctěná porota, převážně v pánském složení vidím, ale jedna dáma tam je. Hodnotit něžnou dívčí krásu. Já na dálku zdravím do zákulisí finalistky. Všem držím moc palce, smekám před jejich odvahou a vám přeji krásný večer. A ještě jednou bych chtěla moc poděkovat panu Miroslavu Malíkovi, protože opravdu je to jeho velká zásluha, jeho velké nervy. To tady všechno uspořádat. Takže krásně se bavte. Paní senátorko, děkujeme za krásná slova, i za vaši přítomnost a osobně. Pan Mirek Malík předává kytičku, slibil i hubičku, tak možná později. Dámy a pánové, záštitu převzala také poslankyně parlamentu České republiky paní Alena Schillerová, tradiční to host, kterou bych také rád pozval sem na jeviště, aby vás pozdravila. Jsme tomu nesmírně rádi, paní Alena Schillerová. Jsme moc rádi, že převzala záštitu a přijala i osobně pozvání. Dnešní sobotní večer. Vypadá to, že zřejmě nemá co dělat. Hezký dobrý večer. Dobrý večer, děkuji, dámy a pánové. Já moc děkuji organizátorům za pozvání, jsem tu po druhé, pokud se nemýlím. Je to pro mě velká čest a já bych teda nechtěla sedět v té porotě mezi ctěnými pány, guru a dámou, protože když si vzpomenu loni, já bych si neuměla vybrat z té nesmírné krásy, která tady byla. Takže já jsem ráda, že mohu jenom se dívat, že mohu fandit
a nemusí vybírat a držím palce všem. Děkuji vám a všem přeji krásný večer. Děkuji. My moc děkujeme za to, že jste přijali pozvání. Hezký večer vám. Opět pan Jiří Malík už je připraven, aby vám osobně poděkoval. Dámy a pánové, dovolte, abych přivítal i další vzácné hosty. Poprosím mistra světel o trošku světla v sále, to protože vítáme poslankyni parlamentu České republiky, mezi námi paní inženýrka Jana Bačíková. Hezký dobrý večer. Rovněž poslankyně parlamentu České republiky, paní magistra Taťána Malá. Tak u vás zdravím a vítáme, jsme moc rádi, že jste tady s námi. Pozvání přijal ředitel pro správu povodí Moravy, státní podnik. Dámy a pánové, mezi námi je pan inženýr Antonín Duma. Rovněž srdečně vítáme. Nechybí přátelé také ředitel nemocnice Tišnov, pan doktor Bořek Semrád. Nevím, měl jsem zprávě, že by měl přijet i můj kolega, přátelé, herec, který se mnou ordinuje, když jsme u té nemocnice, Zdeněk Godla, možná dorazí. Zdeňku, dobrý večer. Jestli jsi tady, ne, to není Zdeněk. Tak možná později. Přátelé, pozvání přijal také vedoucí závodu střední Moravy, povodí Moravy, státní podnik, pan inženýr Martin Zábrana. Mezi námi by měl být předseda Asociace zodpovědných romských podnikatelů a spolků České republiky, pan Marcel Ščuka. Rovněž prezident romských podnikatelů a spolků České republice z Ostravy, pan Vladimír Leško. Ale doufám, že opravdu tady mezi námi je jednatel partnera dnešní večera za MOB Group Kostice, pan Miroslav Helšic. A vítám z ostatních vzácné a milé hosty. A teď už, dámy a pánové, dovolte, abych představil odvážné členy poroty. Paní Aneka Šerlová říkala, že by tam nesedla, já taky ne. Já už jsem ve věku, kdy se mi líbí všechny. Takže vás obdivujeme, pozvání do poroty přijali. Jednatel DV Stavy Brno za generálního partnera, pan Daniel Weiss. Paneli, vítejte, dobrý večer. Mezi námi je také jednatel MOB Group Kostnice, pan Robert Helšic. Protože tradičně nechybí jednatel reklamní agentury Motičák, pan Radek Motičák. Radko, opět po roce, dobrý večer. Pozvání rovněž přijal tradiční člen odborné poroty starosta obce Tvrdonice, pan inženýr Zdeněk Tesařík. Mezi námi je také v porotě zase jednatel stavební firmy Plus, pan Václav Anovčín. Pozvání do poroty přijal rovněž podnikatel, pan Rastislav Lučanský. Nechybí zastupitel města Hodoní, pan doktor Vítězslav Krabička. Dobrý večer. A dámu si nechám tak speciálně, pozvání přijala moderátorka Rádio Jih, Petra Vaculíková. Petro, dobrý večer. Protože tradičně zasedá také kadeřník, který češil všechny vilanisty, mezi námi je Lubomír Oračko. Za dalšího partnera je v porodě majitel penzionu Jana Mlínky, pan Milan Teras. V porodě zasedá zásadná návštěva, přátelé, a tradiční host finálových večerů, mezi námi je bývalý pan hejtman Jihomoravského kraje, pan doktor Michal Hašek. Pane doktore, vítejte. A teď, milé dívky, v zákulisí, prosím, připravte na ně hlasivky, možná budete mít nějaké budíky navíc, protože členem odborné poroty a předsedou poroty není nikdo jiný než místostarosta města Hodoní, pan Jiří Janda. Jiří, opět po roce, dobrý večer. Tak, přátelé, teď nastává nervozita hlavy v zákulisí, protože před námi je první ze čtyř soutěžních disciplín. Jde do tuhého, dámy a pánové, dovolte, abych pozval 12 půvabných dívek. Půvabná dívka se řekne Šukár Čaja. A opravdu je z čeho vybírat. Tucet adeptek na titul Československá Miss Roma 2024. Dámy a pánové, vážená poroto, právě přichází. Milé dívky, prosím vstupte. Soutěžící finalistka s číslem 1 Simona Melisa Mišová. Numero 1, číslo 1 si pro dnešní finálový večer vylosovala Simona Melisa Mišová.
A už mě dovolte, abych pozval soutěžící s číslem 2. Dvojka zlobí slečnu Světlanu Husárovou. Světlanu, dobrý večer. Hodně fanoušků drží palce finalce s číslem 2, Světlaně Husárové. A už je dovolte, abych pozvala soutěžící s číslem 3. Dámy a pánové, do letošního finále se probojovala také 16-letá Hana Tulejová, číslo 3. A evidentně z Brna nepřijela sama. Ona i já volám, číslo 3, Hana Tulejová. S číslem 4 si vám během celého finálového večera dnes večer představí ve 4 disciplínách také slečna Natálie Michalková. Dámy a pánové, že Natálie Michalková má číslo 4. A už přichází, dámy a pánové, finalistka s číslem 5, úvodná Martina Palašová. Nevěste, Martině 16 let a má číslo 5, Martina Balažová. A už přichází s číslem 6, slečna Klaudie Danišová. Tady je. Vážená poroto, číslo 6 to není nikdo jiný než Klaudie Danišová. Se šťastnou sedmičkou, aspoň doufám, přichází slečna Timea Bartušová. Číslo 7. Timea Bartošová, to je ona. Zvyšková přijela sem do Hodonína, finalistka s číslem 8, jmenuje se Karolina Čonková. Číslo 8 bude po celý dnešní večer zdobět tuto finalistku slečnu Karolinu Čonkovou. Dámy a pánové, číslo 9 uzdobí slečnu Danielu Mikovou z České Třebové. Daniela Miková, číslo 9. A už se vám představuje také další finalistka, která se probojovala do dnešního slavnostního večera. Číslo 10 má Diana Šandorová. Rovněž 16-letá dívka z 10. Diana Šandorová. A další Diana, tentokrát z číslem 11, se jmenuje celým jménem Diana Pačová. Samé jedničky, dnes večer číslo 11 má Diana Pačová.
a celý tucet finalistek a zemi hrá finalistka z číslo 12. Dámy a pánové, toto je Liliana Čunková. Číslo 12, to je Liliana Čunková. Dámy a pánové, teď mi dovolte, abych všech 12 dívek požádal o to, aby se nám sami v krátkosti představili. Ovšem ještě složitější disciplína bude za chvilku a to bude rozhovor s přísným moderátorem. Ne, nebojte se. Já vás vítám v soutěži a poprosím finalistku z číslem 1, Simonku, aby se nám sama představila. Simono, dobrý večer. Dobrý večer, moje jméno je Simona Melisa Míšová, pocházím z Liptovského Mikuláša, mám 20 rokov a prajina v Tumenge Savoringe je Láči rád. Krásný večer. Se Simonou Melisou Míšovou soutěžící z číslem 1 a poprosím finalistku z číslem 2. Máte slovo. Dobrý večer, moje jméno je Svetlana Husárová, mám 16 rokov a pocházím do Švábovic pri Pobrade. A doufám, že si to dnes s námi společně užijete. Svetlana, děkujeme a gratulujeme k účasti ve finále. Poprosím finalistku z číslem 3. Dobrý večer, jmenuji se Anna Tulejová, je mi 16 let a pocházím z Brna. Přeju vám krásný večer. Aničko, děkujeme za přání a požádám, aby se představila osobně také finalistka s číslem 4. Dobrý večer, volám se Natália Michalková, pocházím ze Spišskej Belej, mám 17 rokov a doufám, že si to s námi užijete. Natálko, my děkujeme a doufám, že ten úsměv vám vydrží až do konce finálové večera. Děkujeme a poprosím finalistku s číslem 5. Dobrý večer, volám se Martina Balážová, narodila jsem se v Liptovskom Mikuláši a mám 16 rokov. Doufám, že na tento zážitok nezapomněte tak, jako my. Na to se mě rád zapomenul. Děkuji moc a poprosím finalistku s číslem 6. Krásný dobrý večer, jmenuji se Klaudie Nanišová, mám 17 let a pocházím z Přerova. Doufám, že si to všichni dneska užijete tak jako i my. Děkujeme za přání, Klaudie, a poprosím finalistku s krásným jménem i číslem, číslo 7. Dobrý večer, volám se Tymia Bartošová, mám 16 rokov a jsem z Brezna. Všetkým prajem příjemnou zabavu. Děkujeme moc a poprosím finalistku s číslem 8. Tady je. Dobrý večer. Jmenuji se Karolina Čunková, je mi 16 let, pocházím z Výškova a přeji vám příjemnou zábavu. Děkujeme za přání. Karolinka, poprosím finalistku s číslem 9. Dobrý večer, jmenuji se Daniela Miková, je mi 19 let a pocházím z České Třebové. Všem vám přeji krásný zbytek večera. Děkujeme za přání, Daniela, poprosím finalistku s číslem 10. Dobrý večer, jmenuji se Diana Šandurová, pocházím z Vyškova, je mi 16 let a budu ráda, když si to dnes s námi užijete. Děkujeme, poprosíme Dianu číslo 2, ale s číslem 11. Dobrý večer, volám se Diana Bářová, mám 16 rokov, pocházím z Irska, prajem vám krásný večer a teraz vám popravím v anglickém jazyku. I wish you a wonderful evening. Great, thank you very much. Good pleasure. A přátelé, poslední finalistka z číslem 12 je tady. Dobrý večer, volám se Liliana Čunková. Přišla jsem z Popradu, mám 16 rokov, prajem vám krásný a nezapomenutelný večer. Děkujeme moc za přání, tolik tedy prvotní představení celého tuctu letošních finalistek, které mají za sebou první disciplínu a my se těšíme na další.
No, přátelé, vůbec nezávidím odborné porotě, která v tuto chvíli dává hlavu dohromady a přemýšlí, která že z dívek se posadí na trůn pro královnu krásy, který už se chvěje nedočkavostí a který ozdobí právě letošní královna krásy a dívka s titulem Česko-slovenská Miss Roma 2024. Přátelé, když já jsem před 17 lety poprvé přijal pozvání na Miss Roma sem do velkého sálu Domu kultury v Hodonině, tak jsem si říkal, v čem bych tam měl přijít. A snažil jsem se vždycky být dobře oblečen, ale host, kterého teď představím, myslím, že nás všechny předčil. Přátelé, nejenom, že je hezky oblečen, ale také skvěle zpívá. Slyšeli jsme ho na generální zkoušce a mám pocit, že to bude ozdoba letošního 22. ročníku finálového večera. Je to hvězda muzikálových body, skvělý zpěvák a také skvělý člověk. Dámy a pánové, pozvání přijal pan Bohuš Matuš. Podívejte se, jak mi to zruší. Děkuji moc za krásné přivítání. Děkuji moc. Ahoj. Dobrý večer. Přátelé, tak já bych zaspíval pro všechny, nejenom soutěžící krásné ženy, ale pro všechny krásné ženy tady první píseň, která se jmenuje Stokrát chválím čas. Budete jí mít určitě rádi a rádi. Jmenuje se Slavíci z Madridu. Uh-huh.
sáře, od vás má přiční šaty, na vás po celý pátře, protože vím, co se mi líbí, se po mě spíná, kdo se to můží, já si já se nic nevítá, šíze nevelká, život mi utíká, nechle mě přijde nicí, teď si jdu pořík, pokoda, co líbí, co se mi líbí, že jsou krásně a cudný, krása se zvýhla, a to jsou věcí šaty, oči jako dvě stuny, do srdce se já mám, krásné kýče v líně, jdu večer, kráči splníci víno, žíze nevelká, život mi utíká, nechce věcí je vnitří, večí rupotí, kdy potloha co líbí, smírat si s tím rád víje. Nejdříve projít těžkou disciplínou, což je rozhovor s moderátorem. Přátelé, jak to bude vypadat? Každá z 12 dílek musí odpovědět na jednu z 12 všetečných otázek, které připravila, seznam tady mám, odborná porota. Jedna otázka těžší než druhá. Holky, nechci vás nějak znervozňovat, ale zabrousíme do italské renesance, podíváme se také na Alžbětnické divadlo. Soutěž bude také protkaná matematickými úkoly. Ne, nebojte se, pojďte na to. Dámy a pánové, já doufám, že tu atmosféru, kterou jste vytvořili při první disciplíně, vydržíte a že holkám pomůžete. Já poprosím, aby jako první přišla finalistka s číslem 1, Simona Melisa Mišová. Dámy a pánové, přichází Simonka, které 20 let, je z Litovského Mikuláše, rada sportuje. Nejrodněji plave, doufám, že jde ve škole. A dělám vizažistiku, také ráda volný čas tráví se svým mladším bratrem. Hezky dobrý večer, Meliso. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Máte strach? Nemám. Nemáte? Tak, schválně. První otázka je hodně těžká, aby jsme se rozjeli. Jaká je vaše nejoblíbenější barva?
Mám dvě oblíbené farby. Prvá je bílá, protože symbolizuje čistotu, očistenie a dává nám silu. A druhá farba je čierna, protože ta je symbolom, že něco končí a iné začíná. A keď tyto dvě farby spolu spojíme, vytvárají dokonalou harmonii. Milé jste odpověděl, jste krásně. Já vám děkuji. To byla Simona Vanessa Mišová. Finalistka z číslem 1. Black and White. I v módě je to absolutní klasika a právě touto kombinací nikdy nic nepokazíte. Děkuji moc a poprosím k další otázce, aby přišla finalistka z číslem 2. Přichází Světlana Husárová, to je 16 let. Mezi její záliby patří učení. Chtěla by být vzdělanou dívkou. Ráda hraje na housle, cvičí, ráda tráví čas s rodinou a přáteli. Tady je otázka od poroty, schválně Světlano. Jaká je vaše nejkrásnější představa o vaší budoucnosti? Schválně. Moja nejkrásnější představa o budoucnosti je věnovat se právu a pomáhat lidem v právních otázkách a zároveň by som chcela cestovat po světě. Ať se vám ten sen splní. Děkuji moc, to byla Světlana Husárová. 16-letá finalistka z číslem 2. Děkujeme. Už přichází Janíčka Tulejová z Brna. Finalistka z číslem 3. Jana Hanko prozradí, že ráda navštěvuje společnost, ráda tancuje, nejraději tráví čas se svojí milovanou rodinou, ráda se stará o své sourozence, v budoucnu by chtěla mít velikou rodinu, ale starala. Aničko, dobrý večer. Dobrý večer. Já se zeptám. Budete určitě maminkou někdy. Už máte rozmyšleno s kým? V 16 letech? Ještě ne. To je brzo, že? Tak, ale kdyby se vám narodila dívka nebo chlapec, jaká jména byste dala dívence, dceři anebo synovi? Tak, moje nejoblíbenější jméno pro holku by bylo Renata, protože moje maminka je mým vzorem a velkou motivací do mého života. A chlapec? To je krásné, že byli dceři jméno po mamince, která vám dala život, tak které asi to zažil vaším vzorem. A kdyby se narodil chlapec, jak by se jmenoval? Chlapec by se jmenoval Honzík, protože například jsem zabitý ve své kariéře sám sebou a nebojí se ukázat svůj romský původ. A tady byla jste dobře. Jméno Jan, je krásné jméno. Ať se vám to poštěstí, hodně štěstí. Děkujeme moc. To byla Anka Tulejová, už přichází Natálie Vyšálková, číslo 4, ze Spišské Bělé. Ráda chodí do společnosti, nejde na romské tanční zábavy, ráda tančí, ráda uklízí, ráda vaří, samozřejmě ráda tráví svůj čas nejraději s rodinou, kterou miluje. Tak, Natálko, zeptám se také, těžká otázka. Ráda se oblékáte? A jaké je vaše nejoblíbenější oblečení? No tak, keď mám ráda pohodlné oblečení, tak rozhodně něco športové. Ale ak by som mala ísť někde do spoločnosti, tak radši by to bylo něco elegantné. I takhle vám to sluší. Děkujeme moc. Děkujem. To byla Natálie Vyšálková, číslo 4. A už přichází na lista s číslem 5 Martina Balažová. Je z Liptovského Mikuláše, mezi její záliby patří, chtěla by pracovat jako manikůrka, ličit děvčata. A pozor, přátelé, velmi důležitá informace, velmi ráda a dobře peče. Martino, já se vás zeptám, jaký je váš nejoblíbenější herec nebo herečka? Tak můj nejoblíbenější herec je ze seriálu Zasněná láska. Účinkuje tam jako John David, ale jeho skutečné jméno je Johnny Yaman. Je to můj obrovený herec, protože je dominantný, zábavný, ale hlavně sexy. Aha, chtěla byste mít i takového partnera? Taky by přišel také žlit, že ano. Děkujeme moc. Martina Balažová, číslo 5. Děkujeme a už přichází Klaudie Danišová. Klaudie je z Přerova, ráda fotí, také ráda se fotí, ráda tančí, zpívá, je vtipná, ale pozor, dokáže se i rychle naštvat. Klaudie, doufám, že vás nenaštvu, když se vás zeptám. Ráda chodíte do kina? A pokud ano, jaký máte oblíbený žánr?
Ano, chodím ráda, ale preferuji raději romantické filmy. S dobrým koncem. Ano. Love story. Například Tři metry nad nebem. Aha, a také happy end. Já doufám, že i dnešní večer pro vás skončí happy endem. Držíme palce. Děkuju. Děkujeme moc, Klaudie Danišová, skvělová. Děkuju moc, že přichází úsměvá Pimea Bartošová s číslem 7, je z Brezna. Ty 16 let, ráda vaří, ráda tancuje, ráda tráví čas s rodinou. A doufám, že bude znát odpověď na moji otázku. Zmáně. Pimeo, kdyby vám jednou vyvěštila kartářka, že budete mít 3 děti, přála byste mít trojčata a šup rychle za sebou, anebo hezky jedno po druhé? Tak, keby som mala tu možnost mať až 3 děti, tak určitě by som si přijala jedno po druhom, protože 3 naraz by som nezvládla. Z kolika z dětí jste vy? Tak doma mám ještě 2 sourodenců. Také 3, také vám to vyjde. Děkujeme moc, to byla Pimea Bartošová, číslo 7. A této vysvětlení už zvu, finalistku s číslem 8 přichází Karolina Čonková, 16-letá finalistka z Vyškova. Mezi její záliby patří nejraději fotí, ráda chodí na procházky a svůj volný čas tráví také se svojí rodinou. Karolino, ptám se a pokládám vám otázku pro odborné poroty. Jaké roční období máte nejraději? Takže moje nejoblíbenější roční období je určitě léto, protože ráda chodím k vodě, mám ráda slunce a mám to ráda, to léto. A Karino, co děláte v zimě? V zimě ráda trávím čas se svojí rodinou. A těšíte se všichni na léto? Ano. Děkujeme moc. Karina Čonková z Vyškova, kterou děkujeme. A už pozvu finalistku s číslem 9. Přichází Daniela Miková z České Třebové. To je 19 let, ráda nakupuje, tančí, chodí na výlety a ráda tráví čas se svým přítelem. Danielko, dobrý večer. Dobrý večer. Doufám, že to můžeme prozradit. Ráda sportujete? Ani ne. To jste se tak rozsačila, asi raději tančíte. Já se ptám proto, protože s Danielou se možná potkáme hned od příštího týdne, zahajujeme týden sportu v České Třebové. Určitě, pane Čenský, potkáme se. Děkujeme. Ale tady otázka poroty. A ta se ptá, jaké je vaše nejoblíbenější zvíře? Tak, já jsem velká milovnice zvířat, ale nejraději mám psy, jednoho mám doma a jmenuje se Čiko a doufám, že mi drží tlapky. Já si myslím, že Čiko určitě těší se na vaše dětství. Děkujeme moc, to byla 39 Daniela Míková z České Cibole. A poprosím také Dianu Šandorovou z Vyškova. To je 16-letá dívka, která svůj volný čas tráví ráda v přírodě a věnuje se svým mladším sourozencům, se kterými spoustu věcí dělají společně a užívají si věci naplno. Ráda nakupuje a ráda sportuje. Diano, hezký dobrý večer ještě jednou. Diano, těžká otázka. Jíte ráda? Ano a moc. Vůbec to není vidět. A co jíte nejraději? Vaše nejoblíbenější jídlo? Tak moje nejoblíbenější jídlo jsou pašvare. Po česky to jsou uzený žabírka a je to tradiční romské jídlo a může se to kombinovat s bramborem anebo s chlebem. A umíte ho sama uvařit? Ne, ale mamka dělá nejlepší. No samozřejmě, ale naučte se. To je dobrá provize pro manželství. Děkujeme moc. Dámy a pánové, to byla 70. Diana Šandorová. Číslem 10. A poprosím další Diana, číslem 11. Přichází Diana Pačová z Irska. Diano, ještě jednou dobrý večer, vítejte v Hodoníně. Jaká byla cesta z Irska? Dobré. Dobré, trošku dál, ne to bylo, že? Tak, já se vás zeptám. Chtěla byste být jednou hodně slavná? Tak ano, chtěla bych být slavnou, ale mě je to pro mě velmi důležité. Důležitější je pro mě rodina a zdravě, ale taktěž chci něco dosáhnout v životě. Děkujeme za krásnou odpověď, hodně štěstí. Jménu v životě. Děkujeme pěkně, to byla Diana Pačová z Irska. A už přichází poslední finalistka z čísla 12, Liliana Čonková z Popradu, která se ráda věnuje módě, ráda nakupuje a ráda pomáhá lidem. No, teď to bude trošku zapeklité, Liliano, protože na vás vyšla poslední otázka. Když si dívám, že vám je 16 let. Vám je skutečně 16 let. To je. No, to je neuvěřitelné.
nebudu kontrolovat, samozřejmě ještě nemáte ani občanský, ale nemáte ani řidičský průkaz. Já tady totiž mám otázku, vlastníte řidičský průkaz? Tak vodičský průkaz nemám. Tak, ale zeptám se jinak, jaký typ vozidla by si vám líbil a jednou byste si ho přála mít? Tak moje vysněné auto je určitě Mercedes G-čko. Mercedes G-čko. Tak veselně na začátek, abyste to obouchala. Na začátek a pak by přišlo co po Mercedesu? Tak potom asi něčeho vlastnější. Musela byste si našpolit na nohy. Šťastné cesty a hlavně jezděte opatrně. Lidina Čonková. Číslo 12. Tak, přátelé, dívky si oddychly, už mají za sebou nejtěžší soutěžní disciplínu a tak, aby to z nich spadlo a mohli se konečně pěkně na vás usmívat, já je pozvu k závěru této disciplíny, aby se nám prošli v těch nádherných rudých šatech. Dámy a pánové, tady je závěr disciplíny rozhovor s moderátorem. Poděkovat za tu atmosféru krásnou, chtěl bych poděkovat předsedovi odborné poroty Jiřímu Jandovi, který tak na dívky říká, holky, usmějte se, to nejhorší už máte za sebou. My za chvilku uvidíme v rolích modelek a manekýnek, ale aby se dostali do té správné atmosféry a samozřejmě do toho správné oblečení, tak mě dovolte, abych pozval skvělou dvojici. Dámy a pánové, další hudební hostem není nikdo jiný než Tomi a Marta. Tady jsou. Dobrý večer. Hudobíně. Těšíme se na vás. Krásný dobrý večer, tak já bych chtěl taky vám popřát krásný večer, chtěl bych poděkovat panu Malikovi, jeho ženě, za pozvání na tuto krásnou akci. Doufám, že si s námi tady těch pár písniček užijete.
Rozpančila, rozpohybovala. Já doufám, že se teď sklidní, protože vidíme kolekci společenského oblečení v podání právě 12 modelek a manekinek našich finalistek. Dámy a pánové, užijte si právě následujících pár minut společenského oblečení v podání našich 12 finalistek. Dámy a pánové,
vážená proto. Jiří, soustřeďte se. Bojte přehlídka právě začíná. Oh,
krásného společenského oblečení, plná půvabných popelek, plná budoucích královen. Nevím jak vy, já jsem se připravil na pohádkovém plese. Zatleskejte všem dívkám, byla ta nádhera, krásná hodina. Přátelé, opět vidíte, dávají páni porotci a dáma v porotě hlavy dohromady. Předseda oborné poroty Jiří Janda už bude sčítat, má své poradce. Je pan doktor, pan Michal Hašek, velmi poctivě radí. Já, přátelé, jsem moc rád, že přijel pozvání do odborné poroty a vzal si poprvé sebou dneska i svoji choť. My vítáme paní Haškovou, potlesk pro vás. Konečně se říká, konečně jste také vylez, manželku, pane doktor. Vítejte, paní Hašková, hezký večer je vám. Tak přátelé, pomalu budeme gradovat, protože před námi jsou dvě možná rozhodující soutěžní disciplíny. Před námi je čardáš a samozřejmě také rozhodující disciplína, která většinou zamíchá dosavadním pozadím, a to je promenáda v plavkách. Ale to bychom předbíhali. Přátelé, na začátku se představila úžasná skupina, romská skupina ze Zvolena, a myslím, že jsme zvolili skupinu ze Zvolena dobře. A mé pánové, Romano Jílo podruhé, nástup! Čeká nás čardáš a doufám, že to tady pořádně rozparádíte. Ole!
Se Zvolena, Románo dílo. Doufám, že jsme zvolili dobře, že se vám líbilo. Já jsem tady viděl Simonku, jak natáčela a přitom ten čardáš tak roztančil, to bych chtěl vidět ten záměr, jak to bude vypadat. A to ještě není všechno. My ze Zvolena jdeme úplně jiné volbě zpátky do soutěže. Přátelé, před námi je další. Jsou soutěžní disciplína, tradiční soutěžní disciplína právě tady v Hodoníně na Československé mis Roma 2024. Já si pamatuju, když jsem začínal tady před těmi 17 lety, tak jsem poprvé uváděl právě tuhle disciplínu, která je takovou unikátem, je skutečně netradiční v soutěžních krásy. A tady seděl přímo vepředu takový Rom a celý byl v bílém, měl bílý oblek. Já říkal, a pořád se tak mračil, až do čardáše. Ty začal čardáš, zvedl se, a v tom bílém obleku začal tančit čardáš. A já jsem říkal, já děkuji solovému tanečníkovi a od té doby se na mě usmíval. Bohužel tady dneska v bílém obleku nějaký tanečník nesedí, ale doufám, že vás rozparádíme. Jdeme na to, dámy a pánové, začíná třetí soutěžní disciplína čardáš. Milé holky, nástup a nestyďte se. Co děkujeme, to byla Simona Mena Zavišová, číslo jedna. A už Čardáši pozvu také Světlanu Husárovou, 16-letou finalistku z číslo dva. Bravouce! Pobeď! Světlana nemá housle, rozděláme to i s housličkami. Dámy a pánové, číslo dvě, Světlana Husárová, 16 let. A už přichází z číslem tři, Harald Dunajová, prno. Dámy a pánové,
mě vzále dopatří tanec, co je to poznat, to byla Hana Tulejová, 16-letá finalistka z Brna. Děkujeme moc. A jdeme dále číslo 4. A čarná podání Natálie Michalkové se Smyslivile. Sedmnáctletá Natálie Michalková, číslo 4. 17 letá finalistka. A jdeme dál, 16-letá finalistka z číslo 5 je Martina Balážová, Liptovský Mikuláš. Tanečnice z Liptovského Mikuláše, to byla Martina Balážová. A jak se tančí čakra v Přerově, se vede Klaudie Tanišová. Číslo 6. Se podívat do Brezna, o tam to je Tina Bartošová, tanečnice Černáše s číslem 7. Brzna, tyhle, děkujeme. A jak to rozpadá dívčarnáši Karolina Čonková z Vyškova, číslo 8. Děkujeme Karolina, to byla Karolina Čunková z Vyškova a pojďme do České Třebové. Tam je kopec s názvem Pekla, to bude pekelný čardáš, buráni Darie Milikové. Diana Šandorová z Vyškova, číslo 10, čarnáš po desáté.
Diana Žadarová z Vyškova, to porádě rozparádile. A teď se podíváme do Irska. O tamto je Diana Hačová. Diana, číslo 11. Děkujeme moc se s číslem 11, Děně Bačové, a teď už přátelé, číslo 11, Liliana Čonková z Popradu. Liliano, děkujeme moc, to byla s 12. finalistka Liliana Čonková, přátelé, a tady už je společný závěr a parádní disciplína Čarnáš. Holky, dáme si to ještě jednou a vesnejte se. Zatleskejte holkám, zaslouží si to, mají zase velmi oblíbenou soutěžní disciplínu, a teď bych rád vám poděkoval za neuvěřitelnou atmosféru. Málo kdy to dělám, ale poprosíme členy v odborné porotě, jestli by byli tak laskaví a během sčítání bodu za Čarnáš zatleskali divákům, protože takovou atmosféru jsme tady dlouho nezažili. To je potlesk pro vás, přátelé, od odborné porotě. Jo. Děkuji moc, protože odborné porotě se chvilku samozřejmě při vyhlašování výsledků budeme také děkovat, ale když jsme u toho děkování a když jste se tak hezky roztleskali, tak mě dovolte, abych představil ty a poděkoval těm, bez kterých bychom se těžko mohli sejít a bez kterých by samozřejmě dívky odjížděly pouze se svým zážitkem, ale bez krásných cen. To znamená, dívejte se na loga našich partnerů, na krásné ceny, a já prozradím, že generálním partnerem dnešní večera je DV Stav Vybrno SNO. Veliký potlesk i poděkování generálnímu partnerovi. Děkujeme za finanční příspěvky Jihomoravskému kraji a městu Hodonín. Hodonín je Jihomoravský kraj, rovněž děkujeme moc. Finančně podpořili ze svých vlastních finančních prostředků senátorka paní inženýrka Eva Rajšmanová a také poslankyně parlamentu České republiky paní inženýrka Jana Bačíková. Milé dámy, děkujeme. Obdivujeme vás. Hlavním reklamním partnerem je reklamní agentura Motyčá Hodonín. Opět po roce velké poděkování a potlesk. Mediálním partnerem je Rádio Jih. Děkujeme. Přátelé, dalšími partnery jsou kadeřnický salon Oračko, svatební agentura Aventa, stavební firma Holub, taky DD Pneu, Kofola, stavební firma Plus, Gavasi Group SRO, Asociace podnikatelů a spolků České republiky se sídlem v Ostravě, poděkování si zaslouží Vladimír Leško, také děkujeme celostátní asociaci sociálně zodpovědných spolků a podnikatelů v České republice. Dalším partnerem je společnost Mod Group Kostice, také podnikatel z Ostravy pan Miroslav Holub,
květinářství Fantazie Hodonín a penzion Jana Mlýnky. Všem partnerům děkujeme. Tak, přátelé, dámy a pánové, před námi je poslední soutěžní disciplína. Odborná porota sčítá samozřejmě hlasy a body z Čardáše, z bodní přehlídky a také z rozhovoru. A tady nastává takový moment, kdy jsme byli domluveni, jakmile holky, finalisty, budou připravené pro finálovou soutěžní disciplínu, tak se mi ukáže finalistka Melisa z čísla 1 a můžeme vyrazit na pláž. Bohužel, ať se dívám, jak se dívám, žádné plavky nevidím. Já bych poprosil tady pomalou dívku vepředu, pojď sem ke mně na hloku, přátelé, tady na tom místě, co se žel ten báječný tanečník v bílém smokingu. Ne, nebojte, nebojte, pojď se to nám hezky, dobrý večer. Dobrý den. Dobrý den, ty to tak krásně sleduješ. Já se na tebe dívám, že ty už se za pár let vidíš tady na jevišti. Chtěl bys zkusit bojovat o titul Československá mis Roma 2035 třeba? Jo. Jo. A myslíš, že já budu u toho? Ne. No právě, no. Přijdu o hůlce takhle, budu tomu radovat v sedě jako Pepíček Zíma. Chtěl bys opravdu získat ten titul, co? Jo. Jo. Kdybys měla možnost dělat volnou disciplínu, co bys dělal? Většinou holky buď to zpívají, nebo hrajou, nebo něco vypravy, nebo tančej. Co bys mi viděli v tvém podání? No, asi tančit. Tančit. Třeba Čardáš, dala bys Čardáš? Nebyl. Ale tam byly takové otázky, jaká je tvoje nejoblíbenější barva? Schválně, jestli si to typnu. Je to růžová? Ne. Jo, tak jsem se seknul. Jaká barva? Je jaká schválně? Černá a bílá. Jo, tebe oslnila Melisa. Ta to velmi krásně říká. Bílá a černá, co všechno znamenají? Co znamená rudá barva? Ne. Třeba když bys dostala za pár let rudou růži. Co to znamená? To je láska. Já ti přeji, abys rudých růží dostala co nejvíce. Děkuju moc. Budoucí. A tady je dokonce i bojovník o titul Mistr Roma. Moc se ty si přišel jako doprovod. Ahoj, ty jsi takový gentleman. Odvedeš tu budoucí královnu? Jo. Jo. Tak ji nabídni rámě. Nabídni rámě, na které straně by měla stát, tady vpravo nebo vlevo? Co myslíš? Pravo. Výborně, správně, protože ty jsi takový ochránce, pojď se na tuhle stranu. Ne, ty zůstaň stát, královno, takhle, pojď se, nabídni takhle rám, takhle nabídni rám. Takhle, takhle udělej, ne, to je druhá ruka. Udělej, zkus tady tu, tak, protože jako kdyby jsi měl ochraňovat, tak abys mohl tasit meč, víš, tak ty takhle nabídni rámě. Královna se takhle zadá, takhle se zavěsí, tak. A ještě malinko takhle, nebo jsi? A za potesk odchází. Děkujeme moc. Máme tady zaděláno na další ročníky. Miss Roma. Tak, všechno je připraveno. Dámy a pánové, já děkuju za improvizaci, ještě, že jste tady seděli, ale všechno je připraveno. Proto, abychom řádně zamíchali dosavadním pozadím. To proto, že začíná, dámy a pánové, rozhodující disciplína. Je tady promenáda v plavkách.
Číslem 3 si vám představuje Hana Tulejová z Brna. Číslo 4, sympatická Natálie Michalková z Pískavela. A co se děje, 16-letá Martina Valážová, Vyškovský Mikuláš. Číslo 6, Klaudia Danišová z Přerova. Liva Bartošová, 16-letá Uvalka, 37, Brzno. Číslo 8 je z Vyškova, 16-letá jmenuje se Karolina Dočonková. Česká Zimová, číslo 9 a Daniela Píková. Je v 16 letech jmenuje se Diana Žadorová. Číslo 11 a Diana Pačová. 16 let. Poprad 16 let, 12 Liliana Čoková. Dámy a pánové, je dobojováno! To byla závěrečná soutěžní disciplína. Promenáda v plavkách. To byla poslední soutěžní disciplína, která rozhodne, přátelé, o letošní královně, o vítězce dnešního večera, o dívce, která získá titul Československá Miss Roma léta páně 2024. Teď nastává urputný boj mezi 12 odborných porotců a porotkyní, ale my samozřejmě nebudeme nečinně čekat a využijeme té skvělé atmosféry a dovolte, abych pozval další hudební hosty. Přátelé, pozvání přijeli na dnešní večer. Richard Charkozy! Richarde, jsme moc rádi, že se opět potkáváme v Hodoníně. Ahoj, dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj, ahoj. Príjemný dobrý večer vám prajem všetkým. Dnes je to presne 10 rokov, keď som to vystupoval prvýkrát a presne aj s tou piesňou, ktorou začínam Tajný sen len a len pre vás. Dobrý večer.
Dobrý večer. Ano, děkujeme. Na čarne studete, pokajte čas.
Duo, Tomi a Richard. Pánové, děkujeme moc. Děkujeme za to, že jste přijeli pozvání na finálový večer. Přátelé, 22. ročník už klape jako po másle. To protože, věřte, nevěřte, je nejen dobojováno, ale i rozhodnuto. Doufám, že ta atmosféra, kterou jste otevřeli pro celý finálový večer, vám zůstane i při vyhlášení výsledků. Milé finalistky, slibuji, naposledy vstupte mezi nás. Miss Sympatie, potom třetí, druhé a první místo. Dovolte, abychom přistoupili k vyhlášení ceny spolku Romia.cz. Tomu mě dovolte, abych pozval tuto trojici. Přichází pan Lučanský, pan Oračko a také pan Mikulka. Poprosím členy poroty a za partnery trojici předávajících, aby se připravila k tomu, abychom vyhlásili první titul. To znamená, dříve to byl titul Sdružení Romů a národnostních menšin, teď už díky Mirkovi Malíkovi je to spolek Romia.cz a i tato cena je prestižní a já poprosím trojici, aby přišli sem k nám a připravili se k dekorování prvního titulu a první dívky, která se ověnčí nejenom krásnými dary od našich partnerů, prozradím, že o líčení všech dívek se starala společnost a firma Mary Kay. To je firma, která líčí nejkrásnější dívky republiky. Se mi věnovala také firma Mary Kay prostřednictvím svých ambasadorek paní Lili Kohoňové a Jaramily Mosové, kterým oběma moc děkujeme, dneskáme a teď už budeme vyhlašovat. Dámy a pánové, to byl potest pro Mary Kay, pro dvě dámy a já prozradím, že cena Romia putuje na adresu dívky, které je 16 let, je z Brna, má číslo 3 a jmenuje se Hana Tulejová. To je první titul dnešní večera. Cena Romia. Hanička Tulejová. A už přichází trojice předávajících. Tady už je dekorování, správně přes levou ruku. Krásnou kytičkou. A s gratulací. A s korunkou přichází člen odborné poroty. A tam je potlesk spolu Romia pro Hanu Tulejovou. Haničko, gratulujeme. Letá dívka z Brna, která ráda navštěvuje společnost, ráda tancuje, tráví čas s milovanou rodinou, zná své sourozence a budoucnu chtěla mít velkou rodinu, kterou by se ráda starala, to je Hanička Tulejová. Hanko, gratulujeme.
První titul jsme předali a dovolte, abychom přistoupili k předání dalšího titulu. A to je váš titul, cena sympatie, přátelé. Já poprosím, aby předání tohoto titulu přišli Radek Botičák, pan doktor Vítězslav Krabička a Miroslav Halešic za partnery. Radku Vítězslave, pane doktore, přijmete, doufám, pozvání. Předání opět šerpy, krásné korunky, kytičky a doufám, že nebude chybět ani sympatické políbení na tvář nejsympatičtější dívky z tohoto tuctu letošních finalistek. Samozřejmě i tyto dívky, které se ozdobí tituly Sympatie a získá cenu Romia, mohou získat titul druhé, první vicemis a také Miss Roma 2024. Vše je připraveno a já prozradím, že cenu sympatie získává dívka, které je 16 let, má číslo 2, jmenuje se Světlana Husárová. Dámy a pánové, nejsympatičnější finalistka letošního roku. Už získává od člena odborné poroty sladké polipky. Pane Vítězslav Krabička přidává gratulaci, krásnou korunku. A pan Miroslav Halešic za partnera dnešního večera. Mobil kostice předává krásnou kytičku a my přidáváme sympatický aplaus pro Světlanu Husárovou. Chvávouce, 16-letou finalistu, která se probojovala do letošního finále na Československé Miss Roma 2024. Tak a teď už se připravují, dámy a pánové, ti, kteří budou předávat hlavní tituly. Jsou tady stupínky pro třetí, druhé a první místo. Já poprosím, aby třetí místo předali a vyhlásili magister pan Jiří Janda, pan místostarosta města Hodonína, také pan doktor Michal Hašek. A poprosím, aby přišel pan Tesařík. To je trojice členů odborné poroty, která bude dekorovat druhou vicemis Roma. Dokonce československou Miss Roma letošního roku. A jak rozhodla odborná porota, to se dozvíme za malý okamžik. Dámy a pánové, porota rozhodla takto. Na třetím místě se umístila dívka, která je z Litovského Mikuláše. Ráda sportuje, nejraději plave. Chtěla by dělat vizážistku, její 20 let. Má číslo 1, jmenuje se Simona Melisa Vyšová. Druhá vicemis Roma 2024. Pro úplnost mohu prozradit, že získala 491 bodů od odborné poroty, která právě o tomto titulu rozhodla. Předseda odborné poroty Luděk Galantě, gratuluje všem dívkám a my získáme Simoně Nelise Mišové. Neliso! Krásné třetí místo a velká gratulace. Dámy a pánové, toto je druhá vicemis Roma 2024. Gratulujeme. A já poprosím, aby se ke stříbrné příčce, ve které na stupincích vítěží, vystoupí první vicemis, kde dekorování připravili tři dámy. Doufám, že pozvání přijme paní Alena Šelerová, Tatiana Malá a také paní Vaculíková, členka odborné poroty za Rádio Jih. Já poprosím Petru. Aby se společně s trojicí, s trojlistkem dam, připravili k dekorování stříbrné příčky a předali titul první vicemis Roma 2024. A jak to dopadlo? Třetí místo, jak jsem prozradil, získalo 491 bodů. 502 body získala dívka, která je z Přerova. A jmenuje se Pavlie Benišová, číslo 6.
2024 na československém finále. A tři dámy zase navštívila také členka odboru poroty. Petra Vaculíková už předává k nás svou kytičku a blahopřání a my předáváme stříbrný aplaus pro Klaudii Benišovou. Tak přátelé, teď to bude hodně napínavé, protože všech 10 dívek může získat hlavní titul. Kdo to bude? To prozradím za chvilku a poprosím předávající. Já doufám, že pozvání přijmou pan Jan Zámečník, paní Eva Reichmanová, paní Jana Pačíková a Daniel Weiss za generálního partnera. Tato čtveřice, tento čtyřlístek, bude předávat korunovační klenoty pro královnu dnešního večera, pro dívku, která jako jediná si může zpívat to, co zpívá právě teď ve vyhlašování Monika Pslenová. Královnou jsem já. Kdo to bude? Všechno už je připraveno, předávající korunka už je na cestě. Děkujeme moc. Paní Evě, Janička je připravena. Ty pánové, tak přátelé, nebudu vás, dámy, doufám, dlouho napínat. Já doufám, že ten úsměv, který jste před chvilkou měli, všechny na tváři, že vás neopustí, ani až když vyhlásím vítězku. Doufám, že pro někoho to může být tragédie, ale doufám, že neúspěch nebudete brát jako neúspěch, ale jako životní zkušenost. Už teď vám děkujeme a přejeme hodně štěstí v životě. Nicméně vyhrát může jenom jedna jediná. Dámy a pánové, s celkovým počtem 547 bodů. Titul Československé Miss Roma. V roku 2024 získává dívka, které je 16 let. Je z Litovského Mikuláše, má číslo 5 a jmenuje se Martina Balažová. Toto je královna. Všem dívkám. Skvělá návštěva paní Jana Pačíková. Rovněž. Dámy a pánové, toto je vítězka. 16-letá finalistka z Čísevě Martina Balážová z Litovského Mikuláše. Její koníček jde dělat manikura, líči, děvčata, rada peče. A dovolte, abych teď už Martinu společně se svými dvorními dámami za malý okamžik pozval tam, kam královně patří, na trůn pro dnešní královnu. Martino, Klaudie a Meliso. My vám gratulujeme a prosím teď už směle. Můžete přijmout pozvání na trůn pro královnu dnešního večera. A tam se dá slečna Martina Balážová. Přátelé, děkuji vám. Dovolte, abych já se připojil ke gratulátům a poděkoval všem 12 dívkám za báječný 22. ročník, který v tuto chvíli už je v minulosti. Děkuji vám za skvělou atmosféru díky odborné porotě a za s vámi se všemi se těším tady v Hodoníně zase. Naschledanou! Hezký večer!